Prach se zvedal v líných oblacích, dusivý a všudy přítomný. V San Ignáciu, zapomenuté díře na pomezí Sinaloy a Jalisca, byl prach součástí vzduchu, jídla i modliteb. Slunce, nelítostný vládce tohoto kraje, pálilo do vlnitého plechu střech a proměňovalo úzké uličky v pece. Byly 3 hodiny odpoledne, hodina duchů, kdy i štíři hledali stín. Elena, 17letá dívka s očima staršíma než její věk, se krčila za zrezivělým barelem na vodu. Pod jí stékal po spáncích a mísil se špínou. Třásla se navzdory 40stupňovému vedru. Pach horkého kovu, schnělého ovoce z nedalekého trhu a vlastního strachu jí plnil plíce. Zaslechla to dřív, než to uviděla. Hluboké, dunivé vrčení desítek motorů. Nebyl to zvuk místních farmářů v jejich starých Chevroletech. Tohle byla válka. Zpoza rohu se vyřítila první z nich. Černá Ford Lobo, bez poznávací značky, s provizorním pancéřováním přivařeným na dveřích. V korbě stál muž v taktické vestě, v rukou svíral těžký kulomet M2 Browning. Za ním další a další, kamionety. Desítky jich bylo. Chevrolet Cheyenne, Dodge Ram, Toyota Tundra, všechny upravené pro boj, plné mužů s tvářemi zakrytými šátky a očima bez života. Na dveřích měli hrubě nastříkané 4 písmena CJNG. Cartel de Jalisco Nueva Generación. Byli na nepřátelském území. Elenin dech se zadrhl. Její bratr, 15letý Miguel, tam byl někde mezi nimi. Před týdnem ho sebrali přímo z pole, dali mu do ruky pušku a slíbili mu svět. Teď byl jen další bezejmennou tváří v koloně smrti, která mířila hlouběji do Sinaloy, do srdce jejich rivalů. Věděla, co se stane. Viděla to už dřív. Válka mezi kartely nebyla o strategii, byla o vyhlazení. Miguel neměl šanci. Zoufalství je mocná síla, silnější než strach. Zatímco kolona s řevem projížděla náměstím a plašila toulavé psy, Elena se rozběhla. Ne za nimi, ale pryč, k malé kantýně na okraji města, kde starý opilec jménem Chuco občas poslouchal rádio a mluvil o věcech, kterým neměl rozumět. Držel v ruce spálený satelitní telefon. Poslední naděje. O 100 kilometrů dál, v chladném, klimatizovaném tichu haciendy ukryté v kopcích Sierra Madre, seděl muž známý jen jako El Sombra. Stín. Bylo mu 48, ale jeho tvář, zjizvená a ošlehaná sluncem i životem, nesla tíhu staletí. Tenká jizva mu protínala levé obočí a končila těsně u oka. Památka na chybu z mládí. Jeho ruce, položené na masivním stole z meskytového dřeva, byly klidné. Všechno na něm bylo klidné. Byla to děsivá nehybnost predátora. Byl velitelem náměstí, jedním z nejdůvěryhodnějších poručíků sinalojského kartelu. Jeho pověst ho předcházela, brutální, když bylo třeba, ale především stratég. Muž, který přemýšlel o 3 tazích dopředu, zatímco ostatní viděli jen krev před sebou. Do místnosti vešel jeho pobočník, přezdívaný Ardila, veverka. Mladý, nervózní kluk, jehož zbraní nebyla AK-47, ale notebook a sada antén. Šéfe, vydechl Ardila, něco tu máme, z jihu. Nějaká holka volala na nouzovou linku jednoho z našich halcones v San Ignáciu. Mluví o koloně, velké koloně. El Sombra ani nezvedl oči od prázdného stolu. Kolik? Říká 40. Možná víc. Všechno CJNG, těžce ozbrojení. Míří přímo sem. Vedle stolu stál oso, medvěd. Obrovský muž, jehož mlčení bylo výmluvnější než křik ostatních. Jeho specializací byly těžké zbraně a zastrašování. Zamračil se. 40? To je invaze, ne nájezd. Třetím mužem v místnosti byl El Médico. Starší muž, veterán nesčetných bitev, který uměl stejně dobře střílet z pušky, jako šít tržné rány. Sloužil jako taktik i polní chirurg. Je to past, Sombre? Zeptal se Médico klidně. Chtějí nás vylákat ven. El Sombra konečně zvedl hlavu. Jeho oči byly tmavé a prázdné, ale Ardila v nich viděl problesknout něco, co tam už dlouho neviděl. Zájem. Co ještě ta holka řekla? Zeptal se Sombra. Že tam mají jejího bratra. Naverbovali ho násilím. Prosila.
Prosila, abychom je zastavili. Ne kvůli nám, ale kvůli němu. Ticho. Obchodní praktiky kartelu byly jasné. Informace se prověří, pokud je cenná, informátor zmizí. Svědci byli přítěž. A emoce? Emoce byly kulka do vlastní hlavy. Ale slova jejího bratra zasáhla něco hluboko v Sombrovi. Něco, co pohřbil před lety spolu se svou ženou a dcerou na bezejmenném hřbitově. Vzpomínka na malou holčičku, která prosila o záchranu a on nemohl nic dělat. Ardila, řekl Sombra a jeho hlas byl chladný jako ocel. Zvedni dron. Chci vidět tu kolonu na vlastní oči. Médico, sežeň mapy kaňonu La Boca del Diablo. Oso, připrav La Bestia a zavolej našim lidem. Všem. Muži se na sebe podívali. To bylo proti všem pravidlům. Reagovat na neověřenou zprávu od civilisty? Mobilizovat celou buňku? Ale nikdo se neodvážil odporovat. Něco v Sombrově hlase jim říkalo, že tohle není obchod. Tohle bylo osobní. Ardilův dron, tichý jako noční motýl, se vznesl do rozpáleného nebe. O 20 minut později se na obrazovce notebooku objevil obraz. Had obrněných vozidel, který se plazil po prašné silnici 15D. Ardila počítal. 1, 2krát. Mierda, zašeptal. Není jich 40, šéfe. Je jich 43. A ten vpředu, to je Monster Truck. Mají tam La Maestra. La Maestra? Učitelka. Přezdívka pro kulomet M2 Browning ráže 50. Zbraň schopná roztrhat motorový blok na kusy. Zpráva o dívce, Eleně, se potvrdila. Byla to dcera malého farmáře, kterého CJNG před měsícem popravilo, protože odmítl platit PISO, daň z ochrany. Jeho syna Miguela sebrali o několik týdnů později. Byl to systematický teror, pomalé rdoušení celé oblasti, které mělo připravit půdu pro invazi. V čele toho všeho stál muž, jehož brutalita byla legendární i ve světě plném monstr. Ricardo El Martillo Vargas. Kladivo. Muž, který věřil, že strach je jediný platný nástroj moci. A za ním stál skorumpovaný generál federální policie, který zajišťoval, že se jeho konvoje mohou pohybovat bez obtíží. El Sombra a jeho muži nebyli jen proti gangu Sicarios, byli proti skorumpovanému křídlu státu. Čas se krátil. Kolona byla necelé 2 hodiny od La Boca del Diablo, jediného místa, kde se dala taková síla zastavit. Byl to úzký, klikatý kaňon, přírodní past. Ideální místo pro léčku. A také ideální místo, kde zemřít, pokud se něco pokazí. Je to sebevražda, řekl Médico a díval se na záběry z dronu. Mají převahu 3:1, možná víc. Ne, pokud si vybereme bojiště my, odpověděl Sombra a prstem klepal na mapu. Tady a tady zablokujeme vchod a východ, uděláme z toho pekla střelnici. Ardila, potřebuju, abys měl oči všude. Oso, tvoje bestie půjde sem nahoru, ukázal na skalní převis. Budeš náš anděl strážný. Médico, ty a tvoji muži vezmete levý hřeben. Já si vezmu pravý. Nikdo neprojde. Plán byl jednoduchý a smrtící. Spolehal na dokonalé načasování, disciplínu a ochotu zemřít na svém místě. Byla to obrana jejich domova, jejich obchodu a pro El Sombru možná i kousek vykoupení. Slunce se sklánělo k obzoru a malovalo oblohu do krvavě oranžových a fialových odstínů, když první vozidlo CJNG vjelo do ústí kaňonu La Boca del Diablo. El Sombra ležel na břiše na skalnatém výběžku, koku přitisknutý dalekohled. Cítil drsný kámen pod sebou, pach suché trávy a střelného prachu. V uchu mu praskal hlas Ardily z vysílačky. První vozidlo je na značce Alfa, čekám na povel. Ticho bylo napjaté k prasknutí, přerušované jen cvrkotem cikád a vzdáleným duněním motorů. Kolona se pomalu sunula do pasti. El Martillo, arrogantní ve své síle, neposlal napřed žádný průzkum. Proč by měl? V Sinaloji už dávno nikdo neměl odvahu se mu postavit. 5 vozidel uvnitř, 10, 20, počítal Ardila. El Sombra čekal. Každá vteřina byla věčnost. Potřeboval je dostat co nejhlouběji. 35, 40. Poslední 3 výjíždějí dovnitř. Celá kolona je v pasti. El Sombra se zhluboka nadechl. Ahora, řekl klidně do mikrofonu. V tu chvíli se země otřásla.
2 mohutné exploze, jedna u vchodu a druhá u východu z kaňonu, rozmetaly skály a zeminu na silnici. 2 improvizovaná výbušná zařízení, pečlivě umístěná médiko, vytvořila neprůchodné bariéry. Kolona 43 vozidel byla uvězněna v kamenné rakvi. Na zlomek vteřiny zavládlo zmatené ticho. A pak se rozpoutalo peklo. Z hřebenů nad kaňonem se snesl uragán olova. Z osovy pozice se ozval hromový, trhavý zvuk M2 Browning. Půlpalcové projektily trhaly pancéřování kamionet jako papír, proměňovaly muže v krvavou mlhu. Z obou stran se přidali desítky pušek. Kulky se odrážely od skal s jekotem a vytvářely smrtící symfonii. Muži CJNG, zaskočení a v šoku, pálili zběsile do všech stran, ale jejich palba byla neorganizovaná, panická. Sombrovi muži byli naopak disciplinovaní, stříleli v krátkých mířených dávkách. Taktika, kterou je jejich velitel neustále drilloval. El Martillo řval rozkazy do vysílačky ze svého obrněného ramu TRX uprostřed kolony. Byl zuřivý. Odpovězte, zatlačte je, najděte toho hajzla s 50. Chci jeho hlavu. Několik jeho mužů se pokusilo vyšplhat po strmých svazích kaňonu, ale byli smeteni přesnou palbou. La Boca del Diablo se stala mlýnkem na maso. První hodina byla masakr. Ale CJNG nebyli žádní amatéři. Byli to zocelení zabijáci. Jakmile se vzpamatovali z počátečního šoku, začali se organizovat. Pod vedením El Martilla vytvořili obranný perimetr z vozidel a začali systematicky ostřelovat pozice na hřebenech. Palba z jejich vlastního kulometu M2 donutila osa se na chvíli stáhnout. Bitva se změnila. Z rychlé léčky se stala opotřebovávací válka. Slunce zapadlo a tmu prořezávaly jen ohnivé stopy střel a výbuchy granátů. Boj trval hodiny. Půlnoc přišla a odešla. Ranní hodiny byly nejhorší. Únava, docházející munice, bolest. Na obou stranách byli mrtví a zranění. Médiko se přesouval podél linie, ošetřoval zraněné a zároveň řídil palbu své sekce. Sombre, ztrácíme muže, hlásil médiko přes vysílačku. Dochází nám náboje do 50. Oso šetří, jak může. El Sombra věděl, že se blíží kritický bod. Mohli se stáhnout, nechat CJNG olízat si rány a zmizet. To by bylo strategické vítězství. Ale nechal by El Martilla uniknout. Nechal by ho vrátit se a pomstít se na vesnicích jako San Ignacio. A nechal by tam toho chlapce, Miguela. Ne, tohle muselo skončit tady. Ardilla, kde přesně je Martillo? Zeptal se. Uprostřed, šéfe. Černý ram TRX. Stojí za 2 spálenými lobo. Je dobře krytý. Dobře. Oso, médiko. Připravte se na krycí palbu na můj signál. Soustřeďte všechno, co máte, na přední a zadní část jejich formace. Chci, aby sklonili hlavy. Jdu si pro něj. To je šílenství, ozval se médiko. Sám tam nemůžeš. Nepůjdu sám, odpověděl Sombra. Vybral si 5 svých nejlepších mužů. Tichých, rychlých a smrtících. Společně se začali spouštět po strmém, stínem pokrytém svahu do srdce pekla. Infiltrace byla nervy drásající. Pohybovali se od jednoho zničeného vozidla k druhému, zatímco nad jejich hlavami svištěly kulky. Když se dostali na dno kaňonu, peklo se stalo osobním. Pach spáleného masa, nafty a krve byl ohromující. Všude ležela těla. Na signál El Sombry rozpoutali oso a médiko bouři. Všechny zbývající zbraně začaly pálit najednou a donutili muže CJNG krýt se. V tomto okně chaosu se Sombra a jeho tým vrhli vpřed. Dostali se k ramu TRX. 2 strážci, kteří ho hlídali, byli zlikvidováni tichými ranami z pistolí s tlumičem. El Sombra vyrazil dveře. Uvnitř seděl El Martillo, obličej skřivený vzteky a překvapením. Sáhl po své zlaté pistoli, ale Sombra byl rychlejší. Pažba jeho pušky udeřila Martilla do spánku a ten se zhroutil na sedadlo. Bitva ještě neskončila, ale její srdce bylo vytrženo. Sombrovi muži připevnili na Martillovo vozidlo nálož, popadli jeho bezvědomé tělo a začali se stahovat. Když byli v bezpečné vzdálenosti, Sombra stiskl odpalovač. Ram TRX explodoval v ohnivé kouli a poslal do vzduchu zprávu všem zbývajícím bojovníkům CJNG.
Váš velitel je mrtvý. Jejich morálka se zhroutila. Ti, co přežili, se vzdali, nebo se pokusili o útěk do tmy, kde byli jeden po druhém uloveni. Když vyšlo slunce, 12 hodin po prvním výstřelu, v La Boca del Diablo zavládlo ticho. Bylo to ticho hřbitova. Z 43 vozidel CJNG zbyly jen doutnající vraky. El Martillo se probudil s bolestí hlavy a z hlavní pistole přitisknutou na čelo. El Sombra se nad ním tyčil, jeho tvář byla ve světle vycházejícího slunce maskou bez emocí. Zabij mě, kabrón, sykl Martillo. Udělej to. El Sombra se usmál, ale úsměv nedosáhl jeho očí. Smrt je pro tebe moc jednoduchá, ty si zasloužíš něco horšího. Ponížení. Vytáhl telefon a začal nahrávat. Natočil Martilla, svázaného a skrvaveného, jak prosí o život. Pak mu sebral všechno. Zbraně, šperky, boty. Nechal ho tam, uprostřed zkázy, kterou způsobil jen ve spodním prádle. Video poslal přímo jednomu z šéfů CJNG s jednoduchou zprávou. Tohle se stane každému, kdo překročí hranici. Spravedlnost v jejich světě neměla podobu soudní síně. Měla podobu zprávy, která se šířila rychleji než oheň a ničila pověst, což bylo často horší než smrt. Sombrovi muži prohledávali bojiště. Našli ho schovaného pod jedním z vraků. Miguel. Třásl se strachy. Obličej měl umazaný od střelného prachu a slz. Když uviděl ozbrojené muže, zavřel oči a čekal na konec. El Sombra k němu přistoupil. Chlapec se schoulil do klubíčka. Sombra se sklonil, vzal mu z rukou pušku a odhodil ji stranou. Jak se jmenuješ? Zeptal se tiše. Miguel? Zašeptal chlapec. Tvoje sestra tě hledá, Migueli, běž domů. Chlapec nevěřícně zvedl oči. Sombra mu pokynul hlavou směrem z kaňonu. Miguel chvíli váhal, pak se rozběhl. Běžel, jako by mu za patami hořel celý svět. El Sombra ho sledoval, dokud nezmizel z dohledu. V kapse nahmatal starou ošoupanou fotografii malé holčičky s úsměvem, který mohl rozzářit i tu nejtemnější noc. Nevrátil mu život, který ztratil, ale dal šanci jinému. V tomto zkaženém světě to bylo to nejvíc, v co mohl doufat. Podíval se na své přeživší muže. Byli unavení, zranění, ale živí, zvítězili. Ale cena byla vysoká. Jdeme domů, řekl a otočil se zády ke zkáze v kaňonu. O několik měsíců později seděla Elena s Miguelem na verandě jejich malého domu. Miguel už se nebudil s křikem, rány se hojily. Jednoho rána našli na prahu krabici plnou jídla a obálku s penězi. Nebyl u ní žádný vzkaz, žádné vysvětlení. Ale Elena věděla. Někde tam venku, ve stínech, byl někdo, kdo držel slovo. Cyklus násilí v Mexiku pokračoval. Kartely bojovaly, lidé umírali, vláda přihlížela. Ale v jednom malém koutě Sinaloy se na jednu noc stalo něco jiného. Spravedlnost, ne pomsta, zvítězila. A jeden muž, El Sombra, našel ve službě zlu způsob, jak vykonat nečekaný akt dobra. Stál na kopci s výhledem na svou zemi, tichý strážce svého krvavého království a věděl, že válka nikdy neskončí, ale také věděl, že i v té nejhlubší tmě může jediný stín vrhnout světlo.